Světový závod 3. ročníku nejobsaženějšího českého motocyklového podniku se tentokrát vydal poprvé za hranice České republiky, a to na maďarský Hungaroring. Jeho obliba mezi amatérskými, ale i profesionálními jezdci má hned několik důvodů. Jedním z nich může být například i to, že zde svádějí souboje i motocykly kategorie Naked. A v tom letošním roce se enkláva naháčů hojně rozrostla. Ale pro začátek si ještě dejme kontrolní otázku. Co myslíte, jakého naháče vám můžeme, a to včetně těch nejintimnějších partií, ukázat v magazínu, který se vysílá před 22. hodinou? Správně, jde o motorku bez kapot. To je motorka, na který jezdíme v civilu, a je to jenom starší model, a protože se mi ta motorka líbí a vždycky jsem na ní jezdil, tak asi právě proto, no. Tak protože dvouválce se mi líbí, jsou to vynikající motorky, a čtyřválce jako nějak žádný R6 redničky to mě nebere. Je docela skvělý si porovnat cíly s těma rovnýma řídítkama a s laminátama, že ono se to dá, že je to ve finále o rukou. V portě jsme nikdy nezkoušeli, na háči to je na pohodu, takže jenom na háči. Protože to motorka silní jako ulice a není to žádný závodák a je to prostě jízda s větrem ve vlasech. Toto jsou jediné závody, kterých se zúčastňujete? Tohle je můj druhý závod v životě, takže spíš jsme si chtěli vyzkoušet s partou lidí, kteří spolu jezdějí, prostě jak to funguje, jaký to je. Tohle jsou jediné závody, protože GC a podobný, to už by se nestíhal. Czech Endurance Cup jsou jediné amatérské závody, kterých se účastníme již 3. rokem. Jsme amatéři, takže to zkoušíme. A jediné v podstatě. Co říkáte na to, že CC zavítalo na Hungaroring? Jsme z toho trošku mimo, protože jsme tady nikdo nejel, takže ten první trénink byl takový opravdu seznamovací, ten okruh je pro nás dost těžký, protože ho neznáme. Je to zajímavá trať, dost technicky náročná a je to zase úplně něco jiného. Přeci jenom ty český okruhy už máme trošku najetý, byť pro letošek díky novým povrchům, tak jsou zase trošku nové, ale mě osobně jako Hungaroring se strašně líbí a určitě pokud bude v dalších ročnících zařazen, tak určitě to bude zajímavý zpestření. do zahraničí se nám to ještě nepovedlo a je to zase změna, no. Jo, beru. Chtěl by to ještě něco a příští rok, třeba Panony, uvidíme. Co byste poradili lidem, kteří si chtějí vyzkoušet okruh? Já, když jsem byl poprvé na okruhu, tak jsem se toho hrozně bál, měl jsem z toho trému, byl jsem vykulený, ale ten okruh každému určitě dá něco dobrýho. Nebát se, ale zase uvědomit si, že když se přihlásí nějakýhle podnik, tak tady jsou lidi, kteří třeba jezdili republiku nebo jezdí republiku nebo nějaký jiný volný třídy, a zase, aby si uvědomili, že je to docela nebezpečný sport. Poradil bych jim, aby se toho nebáli a určitě využili každé příležitosti se jít svést, ať už jsou to značkové dny, nebo jsou to volné jízdy, anebo pokud mají tu odvahu a vstoupit do Czech Endurance Cupu, tak je to určitě skvělá příležitost, protože vlastně jakhle jsme i začínali my. Jo. Jediné, ať to zkusí, je to perfektní. Aby se nebáli, přišli a zkusili si to. Czech Endurance Cup jsou vytrvalostní závody. Jakou strategii váš tým zvolil? Máme nějaký časový limity, po kterých se střídáme, tak aby jsme nejeli úplně na doraz a aby jsme ty síly nějakým způsobem rozprostřeli do těch 4 hodin a nepadli někde s vysílením. V podstatě se budeme snažit jít každý co nejdýl, co dovolí gumy, motorka a co samozřejmě zvládneme fyzicky. No. Tak naší strategií je vyhrávat a dojíždět vždycky na bednu, pokud možno na první místo, když samozřejmě naše konkurence, která má o 2 válce míň, tak se samozřejmě také činí, takže je to taková ta zdravá rivalita. Vydržet co nejdýl, to jinak to nejde. Dojezd a hlavně to užít a zkusit potrápit ty nahoře, co se umístili na bedně minule. Nejlepší strategii nejspíše zvolili jezdci týmu Dvouvál Naked, kteří závod vyhráli. V dramatickém souboji o 2. místo porazila pánská jízda Phasery o necelou půlminutku. Supersporty, tedy třída do 600 kubíků, se stejně jako na mosteckém autodromu stala kořistí týmu Morava Motors. A aby toho nebylo málo, Moraváci byli nejrychlejší i v absolutní klasifikaci. Mezi litrovými superbajky byli při premiéře Czech Endurance Cupu na maďarském Hungaroringu nejlepší závodníci týmu Ricky Motorracing. 3 nejlepší superbajkové týmy, které dneska pojezdili všechny na maďarském Hungaroringu, opět poprosím.